Čau, dnes lidi, tady Jetno a já vás vítám u Robloxu a máme tady další předmět zadarmo, ale nejdřív možná si říkáte, pane bože, Tnočko, jak to vypadá, že? Lidi, poslední dobou hrajeme docela hodně hororových příběhů, jak jsem se rozhodl, že udělám jedno takovýhle černý, strašidelný tričko, kde je tady smutný pan, no, protože se hrozně bojí těch hororových příběhů, takže kdybyste někdo chtěl tuhle tu strašidelnou mikinku, tak ji mám u sebe v grupce, odkaz bude to mít v popisku ve videu, stojí jenom 5 Robloxáků, takže kdo si chcete koupit, je takový neutrální černý tričko prostě s tím krásným logem. Můžete si ho pak vytunit jako já. Tohle to bylo všechny předměty zadarmo, takže tady mám boty, které jsou normálně bílý nabarvený, ruce jsem si dal černý, hlavu, ta je taky úplně zadarmo. A tady máte ty kalhoty. No nic, já to nebudu zakecávat, ale my jdeme na ten klobouček, který tady je teďka novej. Protože tak malej, halo, trochu dezvětšit, nejde. Mají to asi nějak divně vyskinovaný. Ale máme tady nový kolumbijský klobouk, protože tady máme další hru, která byla lokalizována do tohoto jazyka. Češtiny a slovenštiny se asi nikdy v životě nedočkáme. No ale aspoň tohle ten klobouk. No co je na tomhle klobouku zvláštního, není hnědej jako všechny ty ostatní. Ale je takovýhle šedivý, já se ho zkusím nasadit rovnou tady na sobě. Jo, tady už je to trošku větší. Je takovýhle modrej, takže komu chybí do sbírky krásný modrej klobouk, tak určitě jděte si ho získat. Odkaz budete mít samozřejmě ten předmět v popisku videa. No a my se uvidíme zase někdy příště. Já se jdu koupit, dáme normálně koupit a máme ho. Tak jo lidi. Budu rád za nějaký ten lajčík, odběr a my se uvidíme samozřejmě příště.